Tak ahoj, já vás zdravím u druhého videa, které se bude věnovat přípravě lodi na plavbu do Švédska a Finska. Konkrétně cílovou destinací jsou Alandské ostrovy. V prvním videu jsem ukazoval loď, která byla ještě na suchu, teď už je loď na vodě a my se tady věnujeme s Kubou, což je elektrotechnik a můj kamarád, hlavně elektroinstalacím, abychom věděli, kde který dráty vedou a aby jsme zredukovali ty dráty, které jsou k ničemu. Jo. Takže už jsme tady třetí den, v podstatě první den jsme přijeli večer teda, ale každý den tady celý den makáme a já vám ukážu to, co mě napadne, co jsme udělali a co třeba bude ještě třeba udělat. Takže Kuba se právě nachází v místnosti, místnutce, v koutečku, kam vedou všechny dráty. Velká většina drátů vede tady do různých rozdělovačů a sběrnic. Tady je obnažená hřídel a motor s baterkou na startování. Popsali jsme, všechny důležité dráty jsme popsali tak, abychom věděli v případě nějakého výpadku, aby jsme věděli, kam šáhnout. Jo. Například kabel od startéru je důležitý, poziční světla, kabely k něm jsou důležitá. Kabílky k jednotlivým světýlkům do kajut už tak důležitý například nejsou. Jo. Vyndali jsme spousta kabelů, které už nebyly potřeba, vedli k přístrojům, které už tady dávno nejsou. Jo. A tím jsme vlastně zredukovali ten chaos. To se nám podařilo, hlavně Kubovi teda, ten tady jede v těch drátech hodně. A všechny věci jsou vyházeny z různých kutin lodi právě za tím účelem, abychom se dostali k těm drátům, který vedou většinou prostě podél celé lodi například. Dráty do špičky vedou až jako do špičky samozřejmě tak dál. Takže to je jedna fáze prostě těch příprav. Druhá fáze příprav jsou samozřejmě další věci, jako například proviant. Já jsem nakoupil jídlo, spousta jídla na spousta výletů. Hlavně základní potraviny, pochopitelně, konzervy, různá luštěniny a tak dále, věci, které se nekazí. Tak. Já vám ukážu vnějšek lodi. Jo, tady jsou prostě vyndané věci, které jsou v dutinách lodi poskládány pečlivě. Přivezl jsem plachtu. Hlavní plachtu, kterou jsem opravoval, kupoval jsem na ní náhradní díly. A teď jsem ji pověsil zpátky na své místo, přidělal jsem různé refy a další lana a tak dále. Loď jsme dovybavili solárním panelem. Sice má velký baterie, hodně kapacitní, ale ten solární panel, tím se dají dobít baterky v případě nějakého nedostatku energie a tak dále. Tady jsou potraviny, které přijdou na svá místa do lodě, ve které je spousta úlevního prostoru. Tak já vás zdravím ze Sluné Rujány a budu se těšit na ty, kteří přijedou na loď a svezou se. Ahoj.